Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího náhledu na hru. Dneska se podíváme na novinku Hogwarts Legacy, což je tedy hra inspirovaná světem Harryho Pottera, nebo která lorově i vychází ze světa Harryho Pottera, akorát je téměř 200 let před Harry Potterem. Takže ať už jste četli knižní sérii nebo třeba filmovou sérii, tak máte tady s tím světem zkušenosti, víte zhruba, jak to vypadá, jak to funguje. Pokud jste fanoušky tohoto světa, tak tato hra je asi pro vás úplně ideální. O co se tedy jedná? Je to RPGčko s otevřeným světem, takže máte tady nějaký základní příběh s nějakými cutscenami, který procházíte. Zároveň k tomu máte nějaké povinné questy, ať už se týkají právě toho hlavního příběhu nebo třeba výuky, kde se učíte nějaká nová kouzla, tak jak byste mohli asi od školy čara kouzel v Bradavicích očekávat. No a nebo tam máte vedlejší questy nebo různé nepovinné úkoly, nějaké kempy, poklady a tak, které si v tom otevřeném světě můžete procházet a nějakým způsobem prozkoumávat. Můžete z nich získat různá, většinou kosmetická, rozšíření vašeho arzenálu, takže nějaké dodatečné oblečení, skiny na rukojeti k hůlkám a podobně. Prostě hromadu zajímavých věcí. Co se týče té hry samotné, tak zatím mám tu odehraných nějakých 8 hodin. Hra mě zatím velmi baví. Otázkou, jak moc by mě bavila, kdyby právě nebyla zasazena do tohoto světa Harryho Pottera. Myslím si, že i tak by byla poměrně fajn, ale bylo by to třeba slabší RPGčko, než je třeba Witcher 3. Ovšem tím, že je to zasazené do tohohle světa a je to udělané fakt skvěle, prostě věci, které šly okoukat z filmu, tak jsou okoukané z filmu. Samozřejmě přihlídnu to k tomu, že je to zhruba nějakých těch 200 let víc do minulosti. Ovšem, různé ty kabinety, učebny vypadají v zásadě stejně jako právě ve filmové sérii, plus je to různě doplněno o informace z knížek, nebo třeba místnosti, které vůbec ve filmu nebyly, ale byly v knížce popsané, tak jsou podle knížek. Je to udělané fakt skvěle. Graficky je ta hra úplně úžasná, je tady nádherně vidět třeba rozdíl oproti tomu zmiňovanému Witcherovi 3, pokrok v grafice, co se týče modelů. Strašně moc věcí je dělané jako plastické modely, několik jako textury. Klasický příklad, když jste měli třeba kamennou zeď v Zaklínačově trojce, byla rovná a ty kameny byly pouze texturou. Tady vyloženě máte plasticky každý kamínek udělaný zvlášť. To je tak jako zhruba, jaký je tady rozdíl v té grafice. Takže vypadá to fakt jako skvělé. Prostory vypadají hodně naplněné, všude hromada věcí, předmětů do detailů vypracovaných. A myslím si, že Avalanche Studios si s tím dalo fakt práci, aby si to vymazlili a vypadalo to tak, jak asi fanoušci světa Harryho Pottera očekávají. Co my dneska půjdeme udělat, tak já si vytvořím novýho charaktera a zkusíme si udělat nějaký prolog, protože ten úvod je asi zhruba hodinku dlouhý, takže ideální pro náhledový díl. No a na tom tak nějak uvidíme, jak ta hra vypadá, o co se jedná. A já případně potom ještě můžu říct něco dál k pozdější fázi hry, nebo si můžeme lognout na tu druhou postavu a mrknout, jak to vypadá tam. Jinak rovnou vám můžu říct, že vybíráte si ve hře kolej a hůlku a v obou případech si to můžete vybrat vlastně svobodně podle vaší volby. Můžete z toho propojit tu hru s nějakým tím vaším účtem z Wizarding World, nebo jak se to přesně jmenuje, což vlastně tady si tam můžete na základě nějakých kvízů nechat se rozřadit do právě nějaké kole, získat nějakou hůlku a patrona, pokud se nepletu. A když si to potom propojíte s Hogwarts Legacy, tak dostanete nějakých pár kosmetických věcí navíc jako bonus. A když vám vybírají kolej, tak vám nejprve nabídnou tu, kterou máte vlastně vybranou právě z tam toho účtu, ale zároveň, když ji nechcete, tak si to můžete i in-game potom změnit. Máte teda jedno rozhodnutí, jakmile si vyberete kolej a hůlku, tak už by to snad nemělo jít měnit, takže si dejte pozor na to, ať si to vyberete tak, jak skutečně chcete. My se teda mrkneme na vytváření charaktera, ale ještě předtím se koukneme na nastavení, kde tedy já to mám na nějakou ultra až high, nebo high až ultra grafiku s vypnutým raytracingem, protože to hraju na počítači, kde mám 1070 grafiku, která raytracing ani ještě neumí. Tady 1070 Ti. Jinak teda nepoužívám žádný renderování na nižší rozlišení, mám to teda klasicky na Full HDčko. Tak uvidíme, jak to teda bude fungovat. Já to normálně hraju na ultra wide, což je vlastně širší Full HDčko.
Teď kvůli natáčení to mám zmenšený na Full HD, takže si myslím, že FPS by měly být naprosto v pohodě, když tak jsou vidět vlevo nahoře. Můžete to ovládat buď to na gamepadu, nebo na klávesnici, můžete si to případně různě přemapovat na klávesnici, takže v tomhle máte volnost. Pak samozřejmě nějaké nastavení zvuku, kde máte titulky, tady nějaké nastavení ovladače, accessibility options, můžete si tady nechat číst třeba menu a nějaký další pomocníky si můžete zapnout. A tohle jsou user interface options, tady si můžete nějakým způsobem trošičku upravit interface. Takže tolik asi k nastavení hry a my se jdeme kouknout, jak vypadá vytváření charaktera. Přesune vás to teda takhle do nový záložky, tady máte vlastně pozvánku do Bradavic, nebo respektive informaci o přijetí, FKM odstartujete hru, no a tady si můžete vybrat. Není to tady rozdělený na muže a ženy, nebo je jasně vidět, že tohle je očividně holka, tohle je muž. Byly ohledně to nějaký kauzy, takže to všechno nějakým způsobem jako jenom body type, který vy si můžete zvolit. Potom tady později někde volíte hlas, kde máte jenom voice 1, voice 2. A já nevím, jak moc je ten zvuk, já jsem to snažil stáhnout spíš na nižší, aby já byl přesto slyšet. Každopádně prostě první je jasně mužský hlas, to druhý je ženský hlas. Takže my si vybereme mužský hlas, já normálně teda hraju za studentku. Dneska jsem si tady chtěl zkusit vytvořit takovýho Snapeíka, protože Severus Snape je asi jedna z mých nejoblíbenějších, možná úplně nejoblíbenější postava z ať už filmové nebo knižní série, tedy Harryho Pottera. A já jsem si tady chtěl vytvořit nějakou postavu tak trošičku inspirovanou jeho vzhledem. Vy si tady vyberete nějaký takový preset a ten si potom jdete dále upravovat. Takže vy si vyberete preset a pak když si vylezete sem, tak tady si můžete upravit face shape. Je dost možný, že ten preset slouží jenom k tomu, abyste si vybrali, jestli máte kluka nebo holku. Jo, vidíte, že tady máte prostě různý presety. Můžete si s tím tady takhle hýbat, takže si to tak nějak jako upravit, jak uznáte za hodný. Vezmeme třeba tohle, to je asi jedno. Tady si můžete dát skin color od úplně tmavé až po úplně světloučkou. Můžete si tady vybrat nějaký brýle, ale brýle potom můžete ve hře normálně získat jako item a upravovat si vzhled, takže nevím, jak potom to funguje s tímhletím. Já rozhodně myslím, že žádný brýle dát nebudem. Potom, co si teda upravíte nějakým způsobem obličej, tak si tady můžete dát klasicky vlasy, plus si tady můžete volit barvu vlasů od zase od černých až po nějaké růžové. Je tady fakt jako hodně těch odstínů, od nějakých nesmyslných barev přes nějaké přirozené, až teda k úplně černé, kterou využijeme teď my. Jinak můžete si klidně dát prostě i jakoby dámské vlasy na mužskou postavu. Máte tady prostě úplnou volnost v tom, jakou kombinaci si uděláte. A to tady rychle jak nějak proskáču. Co je tohle? Jo, to je takhle. No a koukám, jestli to je nějaký takový a la Snape vlasy. Jako tohle trošku. Tohle smazaný. Tohle by šlo. Tohle. S tím nechci ztrácet úplně nějak extra moc času, ale chci to tak nějak jako projet, aspoň takhle rychle všechno, abyste měli šanci vidět, co tady zhruba je. Jako myslím si, že ten editor vypadá velmi dobře, jako ty postavy, jako všechny ty postavy vypadají dost fajn, můžete si s tím tady pohrát, prostě každý si tady asi nejde něco, tomu aspoň trošičku sedí, takže z tohle hlediska dobrý. Tady jenom teda hledám, jako nemáte tady nějaký úplně ultra speciálně, jako nějaký pankáče nebo tak, přece jenom má to nějak takž sedět do toho, že je to teda, myslím, že konec 19. století. No, takže to je asi méně než 200 let, jak jsem říkal na začátku, ale jakoby zpátky do minulosti, ale je to prostě trošku do minulosti. Jo, ještě to je svázaný, to úplně nechcem. Jako asi, tady jsem měl takový jedny, tyhle
taky lehce zakudrnacený, no. Nebo pak můžu vzít tohleto, ale to už vypadá. A něco takovýhle mi přijde docela fajn. Tak, co tu máme dál? Tak, tady si můžete vybrat vlastně. Tady koukej na tu tvář, jak se to mění. To vypadá trošku jak podlitiny, ale... Můžete s tím trošičku upravit tvář. Necháme to asi takhle úplně bez toho. Tady si můžete dát nějaký jakoby znamínka nebo vady na kráse, řekněme. Na obličeji. To asi taky vybělíme. Tady si můžete dát nějaký různý jizvy. Což některé věci si můžete potom in-game měnit u kadeřníka. Myslím, že zrovna tady tu záložku a vlasy nemůžete si měnit potom už obličej. Takže můžete si třeba v průběhu hry potom jizvy dodělat. Takže tady zatím necháme bez jizev. Tady barvu očí. A vidíte, já třeba teď vůbec si nespomenu, jakou má Snape barvu očí. A možná se to liší v knížce a ve filmu, já si nejsem úplně jistý. Myslím, že nějakou tmavou. Nevím, jestli v knížce není vložně zelená, ale... Máme něco takovýhleho, nebo můžete dát vložně úplně černý oči. To vypadá docela zajímavě, ale... Tak já bych dal jakoby tady ty nejtmavější hnědý, je. Když se překliknete na to, tak vám to přesune úplně najednou, instantně musíte vyloženě trefovat tu šipku. Tak dáme nějaký takovýhle. Tady si můžete vybrat barvu obočí, kterou si můžete dát klidně úplně jinou, než máte barvu vlasů, to zase máte v tom volnost. My si dáme teda stejnou, černou. A to obočí vám může docela dost jako změnit ten váš výraz, takže to se tady vyplatí si tak nějak jako proklikat. A vybrat si něco, co vám jako k tomu sedí, co se vám líbí. Můžete si dělat bez obočí, ale vypadá to trošku zvláštně potom. Tady můžete třeba se obočí, který můžete potom namazat asi s nějakou tou jizvou, když se vám to tam třeba nějak hodí. No a nevím, tohle, který tam byl defaultně, mi přijde, že docela k tomu sedí, takže asi ho tam můžeme nechat. A jo, tady máte voice 1, voice 2. A kromě toho, že si dáte mužský nebo ženský, jak si můžete ještě změnit hloubku toho hlasu. Takže buď takový vyšší nebo hlubší. No, ten Snape má takový dost specifický hlas. Ale to tady asi úplně nepodchytím, ještě jeho dětskou verzi. Něco takovýhleho asi nevím. Možná ten střední necháme tady fakt nevím. Obtížnost necháme klidně normal. Dáme tu Severus Snape. A můžete si brát, jestli jste čarodějka nebo čaroděj. Což teda mě by mělo ovlivnit vaši kolej, tam píší. Takže tady si nejdřív vyberete teda nějaký preset, ze kterého potom vycházíte. Potom si můžete upravit teda tvář plus barvu pleti. Tady si můžete následně vybrat vlasy. Ještě jsem přemýšlel, jestli by nebylo. A tato asi nejlepší. Tady si můžete následně teda zvolit zase barvu vlasů, tvar vlasů, nějaký jizvy nebo prostě neduhy na obličeji, barvu očí, barvu a tvar obočí a následně teda si vyberete voice plus jeho výšku nebo hloubku, obtížnost, jméno a potom následně teda, jestli jste čarodějka nebo čaroděj. No, tak já si myslím, že postava je tvořená, jdeme rovnou na to. Hra je teda full v angličtině, jak titulky, tak mluvené slovo.
A první kacína je tady. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the turn begins. Oh! Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrok really is. Although I've yet to convince my colleagues at the Ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrok before she died, wondering what the Ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume that she had to get rid of it quickly to keep it safe. Presumably from Ranrok. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Merlin's beard! How did you... Wait! We did... Hang on!
perhaps a bit. Take this. It's Wiganworld potion. That stuff will write you in a second. Tak, tady už jsme teda jakoby in-game, když jsme měli úvodní kacínu, poměrně další, která nás uváděla do příběhu. Příběh se teda točí ohledně toho, že je tam ten goblin Ranrok, který nějakým způsobem vede rebely proti kouzelnickému světu, proti lidským kouzelníkům. No a my s ním nějakým způsobem budeme bojovat, když to řeknu tak jako stručně. Sám jsem ještě v příběhu nepokročil zas tak daleko, takže nejsem si úplně 100% jistý, jak to bude pokračovat dál, ale to je zhruba tak jako ten směr, kterým se ten příběh od začátku bude směřovat. Teď po té kaceně, teď se máme vyléčit zmáčknutím Gčka, takže si vyléčíme. Myslím si, že kvalita té grafiky už byla poměrně dost dobře vidět v té kacíně, která vlastně byla in-game celá. A typical dragon would never. Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a portkey. Portkey? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Hmm. Takže jsme se dozvěděli, že ten klíč, který jsme tam našli, byl pravděpodobně přenášedlo. But stay close. We've no idea who created this portkey. Or why? Které nás přeneslo sem do té lokace. No a teď tady máme takovou klasickou výuku, že VASD se hýbeme, Gčkem se healujeme a tak dále. Co jsem chtěl říct, že už v té kacíně bylo nádherně vidět ta kvalita té grafiky, která je trošičku taková zvláštní. Co se týče modelů, tak je ta hra velmi, velmi dobrá, ale nemá zas tak ostré textury. Ono je to podle mě tím, že to původně děláno převážně na PlayStation, nebo na konzole, řekněme, kde ty textury jsou většinou slabší. Předpokládám, že na PC na to v budoucnu vyjde nějaký mod, který bude zlepšovat textury. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right, and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. No, my se tady půjdeme rozlínout po okolí, kam nás vlastně ten klíč přenášedlo dostal. Jinak teda jsme tady mohli slyšet, že ten týpek z ministerstva i žena toho profesora Figa před náma zemřeli vlastně v zásadě kvůli tomu klíči, protože nás přepadl nějaký ten drák. Jinak co mi zatím připadá z té cutsceny a jak se trošičku tato postava chová, tak mi připadá, že ten mužský charakter je takový trošku dospělejší než ten ženský, protože jak hraju za tu studentku vlastně v mém hlavním playthrough, tak ta mi připadá víc taková děčtější, tenhle mi připadá i hlasově, i prostě tím chováním a tak. Trošičku víc dospělejší. Ale to může být čistě jenom pocit. A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long forgotten form of ancient magic. Jinak na to Full HDčko to jede fakt v pohodičce na těch 60 FPS. Yes, a powerful magic wielded. Na to nastavení, co mám nastavený. Seems to have been lost to time. Což ještě můžeme se ještě jednou kouknout, jak jsem říkal. Když se mrkneme sem, tak mám všechno na high s tím, že foliáž, materiály a textury máme na ultra, takže ty by měly být jakoby nejlepší. A vypadá to fakt jako pěkně, tady nádherně vidět na tady těch kamenech ta plastičnost těch modelů, jak prostě každý ten kamínek je jednotlivý, jak má tu hranku, jak je zakulacený, že to prostě není jenom rovina, která je odděna texturama. Trošičku jako ty textury jsou slabší, jo, když se takhle přiblížíme, nejsou zas tak ostrý. Ale jinak to vypadá úplně nádherně, ten svět a celá ta hra, je to fakt skvělý. Z toho hlediska se mi to strašně líbí.
Why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Tak, teď se bavíme o nějaké té prastaré magii, která už jakože zmizela z toho kouzelnického světa. It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. No a teď jsou tady různý věci, které nás prostě budou nutit k tomu se naučit, jak ta hra funguje. Samozřejmě je to prolog, slouží k tomu, abychom se s tou hrou trošičku seznámili. Jinak je tu nějaká teda ta prastará magie, která je dost speciální, neumí ovládat každý, jenom hodně málo kouzelníků. No a z nějakého důvodu zrovna my jsme jedni z těch, kteří umí ovládat, takže proto jsme trošku speciální. My tady teď máme se prostě tady skrz, což se nám povedlo. Tady můžete už vidět v tom preview uprostřed, jak vypadá zhruba kombat, kde jste vy nějakí protivníci, můžete přepínat targety, můžete blokovat jejich kouzla, můžete na ně házet různá útočná kouzla nebo základní útok na levém tlačítku, kde prostě střílíte takhle ty červený střely, řekněme. A zároveň jsou tam různé typy ochrany. Například můžeme mít třeba žlutý typ ochrany, kdy proti tomu musíte použít nějaký kouzlo žlutý třídy. Potom tam máte ještě kouzla fialové třídy, červené třídy a modré třídy, myslím. Takže vy musíte během toho souboje jako správně kantrovat jejich kouzla, ať už útočná nebo obraná. Plus můžete i dodžovat třeba nepřátelskou akci, nemusíte to jenom vykrývat vlastním protegem. Takže jsou tam různé možnosti, ten kombat je docela fajn. Když já jsem v něm zatím dost strašný, ale tak to se snad zlepší. Tak, tady máme před náma ty ruiny. Teď mi to vzalo ovládání, teď je kacína, kde já se můžu teda hýbat kamerou, ale nemůžu hýbat postavou. Tak, profesor Fick nám tady opravil most, kterým se tam můžeme dostat. Jinak takhle to je základní rychlost běhu lomeno chůze, on tam chůze myslím není, vy vždycky běháte takhle, chodíte jenom když třeba teď jdeme, ale to mi vyžádala jakoby ta situace, že prostě jste v nějaký situaci, kde máte chodit, tak se vám ten běh přepne na chůzi. Jinak normálně teda běháte, když zmáčknete shift, tak sprintujete. Myslím, že tam není žádná energie, která by se vám spotřebovávala, takže můžete běhat v zásadě do nekonečna, což je docela fajn, když se potřebujete někam dostat po pozemku, dřív než se dostanete k nějakému lítání, protože byste v budoucnu měli být schopni lítat buď to na koštěti, nebo na nějakých gryfech a podobně. K tomu já jsem se zatím ještě nedostal. Tak, tady máme zase nějakou výuku minimapy, kde když držíme Včko, tak se nám tady, když to podržíte chvíli, tak se vám zobrazí vlastně, co se teď děje, jaký tam máte teď ten quest. Zase to můžete potom zavřít, když si dáte mapu, jo, ono to teď nejde, když potom zmáčknete M-ko, tak můžete mít mapu, kde máte přehled různých questů a tak, zatím samozřejmě to je dost omezené, protože ten prolog se odehrává někde úplně jinde, než je potom zbytek té hry. Profesor, it's a mural of some kind. Teď se nám googla kamera. Musím říct, že ta hra má občas prostě nějaký takový buggy nebo glitche, různě třeba propadnete se podlahou někam, musíte pak tu hru restartovat nebo něco. Zároveň se to samo ukládá dost často, takže s tím není úplně problém. Jinak můžete to uložit i na tvrdo. Schválně to zkusíme, jestli to v této fázi jde. Ne, zatím to nejde, dokud se nedostaneme pryč z tady té úvodní fáze, takže zatím ukládat nic nejde. Předpokládám, že kdyby ta hra teď nějakým způsobem spadla, takže nás to nějak hodí zhruba tam, kde jsme teď, protože tam nějakým způsobem funguje ten autosave. Professor, this statue. This may have been his home. My to tady teď musíme oběhnout, protože tam je to bloknutý. Jinak později, že tam máte různý truhly nebo nějaký pitlíky, které můžete lootit nebo řešit různý hádanky. Zase ze všeho většinou máte nějaký předměty. Ty předměty mají jednak statistiky,
Takže můžete si samozřejmě nějak jako postavit na vlastní postavu nějaký oblečení a s tím si zlepšit ofenzivní, defenzivní staty, ale zároveň k tomu každý nový item vám dá transmog toho itemu a vy si potom nezávisle na tom, jak máte vybavenou tu postavu předmětama z hlediska výkonnosti, tak si můžete ještě nastavit k těm předmětům konkrétní vzhledy. Takže si můžete dát vzhled, jaký chcete a nemusíte řešit, aby to bylo potom dostatečně dobrý. Vy si prostě naházíte nejlepší vybavení, potom si vyberete separátně k tomu nejlepší vzhled těch itemů ze všech, který jste kdy za tu hru získali, aby se vám ta vaše postava líbila. Takže to se mi dost líbí, jak je to udělaný. Je to trošičku podobný jako v Assassin's Creed Odyssey, pokud si pamatuju. Tak, tady můžeme nějak dovnitř, ale... Jo, my čekáme na toho profesora Figa, až sem přijde. How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? Jo, teď zase můžeme vidět, že naše postava vidí nějaký pokoj, nějakou místnost za tím kamenem, zatímco ten profesor Fick to nevidí, protože to je jenom z důvodu té naší prastaré magie. Takže my tady to použijeme jako přenášedlo. A přesunulo nás to ke goblinům do jejich banky. Kde si můžeme jít vyzvednout něco? Asi co tu vyzvednout máme. Just a moment. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key. Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. After you. Inside the cart, if you don't wish to lose them. Tak, během tady jízdy si vlastně můžete klidně koukat s kamerou okolo sebe. Takže zde můžete jako prohlížet, že jsme prostě v té bance Gringotových, která se několikrát objevila i ve filmu, je to udělaný dost podobně. Máme tady ten klasický vozík. Je úplně úžasný, jak se jim to podařilo fakt udělat tak přesně a dobře podle ať už filmové nebo knižní série, že cítíte, že jste prostě v tom světě, je to fakt nádhera. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over four centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. No, tady my jdeme až někam do hloubky té banky, protože je to jeden z nejstarších voltů, který tady jsou. Tady je nějaký strážník. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. Tak.
armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the porky container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. Tak, jsme tady. Jako kvalita těch cutscene, tak mi přijde taky dost dobrá. No a tady máme Vault 12. Thank you for your help. No, teď se asi stane úplně přesně to, co lze čekat, nebo aspoň já jsem to čekal při tom prvním průchodu, kdy já dojdu dovnitř do trezoru 12. I'm not sure. So, I wonder if you might... The instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. A to je to, že nám zavřou dveře za zády. Protože pokud tady máme co dělat, tak se odsud dostaneme pryč. Pokud ne, tak tady umřem jako někdo, kdo tu nemá co dělat. Revelio perhaps. Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Tak a takhle to vypadá, že učíte kouzla, vždycky máte nějaký znak, který musíte protáhnout takhle kurzorem myši, máte tam takovýhle nějaký obraz sem po cestě, tady je třeba mezerník, když ho zmáčknete, tak vás to vyboostí, co týče rychlosti, protože vás honí taková červená čárka, takže vás dostihne, tak se vám to nepodařilo naučit, takže musíte být dostatečně rychlí, aby se vám to teda podařilo. Tak teď jsme se naučili kouzlo Revelio a když ho zakástíme, tak zjistíme v okolí, co tu za zajímavé věci, buď tím třeba odhalíte různý truhly schovaný, nebo nějaký speciální dveře, mačkátka, nebo prostě podobně. Prostě klasicky, jako máte třeba v Zaklínači, jak ten vyčarovský medailon, nebo něco, tak tady máte tohle. Then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Ten úvod je takový hodně cinematikový, že tady máte, jste hodně v různých cutscenách a mezi tím prostě vždycky něco děláte. Když už jste potom přímo in-game, tak víc hrajete vy, tam víc těch cutscene. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Tak, profesor Fig tady používá Lumos na rozsvícení té hůlky, aby si osvětlil se okolo. To mi používat nemůžem. Můžem ale běžet. A tady máme něco dalšího. A to je revealnu. A přemístili jsme se někam dál. Tak my tady vidíme něco, co zase profesor Fig nevidí. Vidíme tady nějakou druhou sochu. A my musíme otočit tak, aby byla ve stejném směru jako ta spodní socha. Tak, učíme se rovnou další kouzlo Lumos.
Jako, zvlášť na začátku se učíte těch kouzel docela dost, abyste měli s čím hrát. Potom ta rychlost učení nových kouzel dost zpomalí. Nebo o trošku zpomalí, ono potom záleží, ono hodně často ty kouzla máte z nějakých dobrovolných vedlejších questů, kde vy musíte stejně udělat, abyste mohli pokračovat v hlavní questové lince, ale v zásadě na vás, kdy je uděláte, nemusíte je dělat třeba hned. Lumos. Tak, zakázně Lumos a to tě musíme vyrovnat, aby byly takhle nad sebou ty sochy. No jenže to byli Guardiani, takže ty nás teď jdou sejmout tady a my se s ním musíme pořádat, takže uvidíme první kombat. Tak, Protego na kvečku máme. Tu jako profesor Fig, ten si s nima docela pohrál. My zatím nemáme žádný jiný kouzla než prostě střílení a Protego, takže my musíme, ještě máme teda samozřejmě dodžování normálně. V defaultu je na CTRL, můžete si na každý spell dát dva keybindy, takže já jsem si k CTRL přidal ještě ALT, protože jsou zvyklí si bindovat dodžování na ALT vedle mezerníků, kterým většinou skáčete v těch hrách, ale to už je potom na každém samozřejmě, jak se to udělá podle sebe. OK, tady že si máme. Jo, aha, já jsem to s ním prostě bojoval, nepřečetl jsem si dole úkol, dole můžeme vidět úkol, kde my máme protegovat teď ty nepřátelé, takhle když na vás jdou, tak vy je protegnete, zrovna v tu chvíli, když na vás mají chargenout, a tím uděláte jakoby counter attack, prostě klasicky, když máte třeba nějaký bojový hry, tak když toho nepřítele vykrajete přesně v tu chvíli, když vás má sejmout, tak většinou jakoby odrazíte, takže ho potom můžete nějakým zvýhodněným útokem sejmout. Tak, už asi jdeme o to je zabít. Protože jsme akorát třikrát měli využít Protego, což jsme využili. A co se teď děje, máme jít k Figovi, což tady jsme. A nic extra se neděje. Asi nějaká kacína, nebo? Profesor Fig! A ne, žádná kacína. Profesor Fig zmizel. Ale máme tady něco, co nám ukazuje směr, tak půjdeme za tím a uvidíme. Trošku se mi to ztratilo teda. Jo, tudy. A tady máme další, tady tu skvrnu. Tak uvidíme, co se stane. No, nestalo se nic, jo, tady jsou ty sochy. Jo, já musím rebelio. Tím rebuildneme ty vrchní. A teď se můžeme natočit tam, kam potřebujeme. Jsou tři, takže musíme všechny tři natočit sem. No a bohužel je musíme vyfajtit sami bez našeho kámoše profesora Figa. Už, rychle uhnout. Ono vám to vždycky ukazuje, když na vás útočí. Je to dost podobný třeba hře Shadow of War, jmenuje Shadow of Mordor, kde taky vždycky vidíte, že do vás někdo seká a ta hra se jako trošičku zpomalí, že vám to dá víc času na to něco s tím udělat. To je to docela dost. A tady když podržíte ten štít díl, tak by to nějak mělo odrazit, ale... Jo, vy musíte podržet ten štít díl a pak je střelit zpátky a tím na ně použijete v českém překladu kouzlo mdloby na tebe. Neboli teda Stupefy v originále. Tady jsem moc brzo zmáčknul to Protego, takže mi to nevyšlo a seknul mě. Tady oni nás neútočí nějak zpátky, jsou všechno mílíčka, takže ten souboj je velmi jednoduchý. Když potom bojete proti jiným kouzelníkům, který vás střílí na dálku, tak je to těžší o dost. Zvlášť, když jich je víc, tak hlídat si, kdo na vás odkud střílí. Tak, my si zapneme Lumos a běžíme dál. No, tady vidíte, že zmáčneme Shift, tak sprintujeme.
A tady další skvrna, až už by nás to přesunulo někam za tím figem. Vidíme tady dveře. Dost, nebo ten oblouk, dost podobný jako v pátém dílu Harryho Pottera, jak skrz to proletěl Sirius, když zemřel. Ale myslím si, že to není takový oblouk, vypadá to, že to je jenom transport, nebo zkrátka portál. A co tu máme? Nějakou věc, nevím, kde je profesor Fig. Above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder. Follow my lead. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes. And if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow. That surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We would all look rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in there. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful.
Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both, wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. No, tak to byl prolog Hogwarts Legacy. Teď ještě bude závěr prologu, kdy se ještě dostaneme do samotného hradu. Jinak samozřejmě bradavice tady jsou krásně udělaný, celý ten hrad. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrok. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin Enough. Problem has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Professor Weasley, we've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. No, teď tady máte teda možnost si zvolit tu vaši kolej, jak jsem říkal. Kde tady si můžete dát buď, že nemůžete se dočkat, až začnou hodiny, nebo až budete prozkoumávat, ať už okolí nebo cokoliv. Nemělo by to mít vliv na to, jaký house potom budete mít. Takže já nám klidně, že nemůžeme se dočkat, až nám začnou hodiny výuky. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer a dedicated student.
it. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. No a teď mi to nabídlo právě, že se můžu přijat do zmizelcelu, což by mělo být za v závislosti na tom, že já to mám v tom svým Wizarding World profilu, kde mě to na základě nějakého kvízu tam teda přidělilo, kde pokud nedostanete tu kolej, kterou chcete, můžete si smazat ten účet a udělat si ty kvízy potom znova při vytvoření nového účtu, můžete to takhle dělat pořád dokola, dokud nedostanete to, co chcete. Každopádně vy jste můžete buď to akceptovat, anebo choose a different house. Takže já to teď akceptuju, protože jsme Snape, tak samozřejmě necháme si zmiozel. You belong in Slytherin. Jinak můžete si všimnout toho, že jsou tady hodně opakující si jména právě z knižní lomeno filmové série Harry Pottera, Blackové, Weasleyové, kde vlastně nějací jejich potomci se potom vyskytují v té hlavní sérii. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. Aspiration. Done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Like everyone's gone. Better head to the common room. Tak, no a tady už tedy začíná vlastně už plná hra, kdy jste dodělali prolog plus jste zařazeni do koleje. Každá kolej má vlastní místnost, vlastní prostor, která vypadá trošičku jinak, vždycky to vypadá tak nějak, aby to sedělo k tomu vašemu k té vaší koleji, takže třeba tady jsou samozřejmě zelené barvy, znaky z Miozelu a podobně. K tomu potom se vztahuje vaše oblečení. Zatím nemáme ještě možnost si vlíct do inventáře, kde si potom můžete pohrát s oblečením a tak. To se asi mrkneme na tu moji druhou postavu, abych vám to ještě ukázal. Teď už bychom jenom šli tady podle vlastně té minimapky vlevo dole,
do common room, tam by nám buď řekli, že máme být na první hodinu nebo nějaký další úkoly, odsud už prostě už normálně hrajete, takže tady to byl jenom takový úvod, jak to vlastně pá úplně na začátku, abychom se koukli, jak ta hra vypadá, co nabízí. Tady můžeme ještě se kouknout nádherně na tu nádhernou grafiku, ty polínka jednotlivý, jak jsou prostě každý jiný, různý to vybavení, tady truhličky, stolečky, tady nějaký, co to je, křesílko nebo co to je, knížky, zrcadla. Prostě tu fakt strašně moc těch věcí, nejen v této místnosti, ve všech místnostech, prostě je to fakt jako detailně zpracovaný do detailu všechny ty místnosti a všechna ta náplň toho hradu a všech prostor, že to vypadá fakt jako uvěřitelně a živě. Tak si můžete třeba dát jablko. A tak podobně, takže to bude všechno pro tohle. Já myslím, že už to můžeme tady savenout. Jo, už to můžeme savenout. Tu a nevím, proč tu máme všechny sloty jako volný, když bych tady měl mít ten svůj save, který už máme. Tak já to savenu tady na tuhle pozici, protože na první bych už měl mít save od minule. Nějakých 46 minut trvalo udělat ten prolog, takže za 3/4 hodiny máte odehráno vybrán house. Kdybyste z nějakého důvodu si třeba vybrali špatný house, můžete si to odehrát znovu a vybrat jiný. Co jsem četl nějaké recenze, nemělo by na tom zase tak záležet, ať si vyberete jakoukoliv tu kolej chcete, tak v zásadě je to podobný, možná v pár questech máte něco speciálního s tou vaší kolejí, jinak vy se kamarádíte i s těma lidma z ostatních kolejí a je to v zásadě podobný zážitek, takže spíš vyberte si prostě to, co se vám jako líbí, ať už z hlediska třeba designu, nebo z hlediska příběhu za tou kolejí, nebo nějakého to zaměření té koleje, protože vždycky každá kolej má reprezentovat jako nějaké vlastnosti toho člověka. Jsem třeba vždycky měl rád Zmiozel kvůli tomu, že je to kombinace zelené a černé barvy, kterou mám jako rád, líbí se mi ten design nejvíc. A potom se mi docela jako líbí i náplň té koleje, samozřejmě ano. Když vezmeme hry Harryho Pottera, ze Zmiozelu pochází hromada těch jakoby záporáků, smrti jedů, ale i nějací právě řekněme kladěsové, jako právě třeba Severus Snape. My to teď dáme teda přepnout na tu druhou postavu, jak jsem říkal, vrátíme se do meníčka. To načítání není zase tak dlouhý, je to všechno poměrně svižný, ale dost často, když chcete přejít z nějaký jedné lokality do druhé, tak musíte chvíli počkat, než se vám něco načte. Tak a teď už tady teda vidíme naše dvě postavy. Jo, tady vidíte, že vlastně i ta slečna je o dost menší než ten chlapec, ale možná, že je to tím, že jsem vybral jiný body type, že tam je třeba ženský body, jako jak tam na začátku vybíráte nějaký ty presety, takže nějaký ten preset by byla třeba ta slečna vyšší, to já nevím, ale jakože tady prostě na mě působí tak jako mladším dojmem než ten chlapec, když to tak řeknu. No to je teď jedno, my to načtem. Nevím, kde ty přesně budou, protože já jsem tady na této postavě naposled natáčel vlastně předtím, než jsem šel natáčet tohle video na Boosteroid, tak to funguje přes Boosteroid. A skončili jsme tady očividně v nějakém skleníku někde. Takhle to potom vypadá, vy si můžete takhle zapnout mapu, máte tu teda Bradavický hrad, pak tu máte Hogsmeade, což by měly být prasinky, a pak tu máte mapu světa, kde tady jsou Bradavice. Tady jsou teda ty prasinky, jak jsem říkal. No a tady tohle je... Ani nevím, co tohle je, popravdě řečeno. Tam teď mám jít a potom takhle velký je ten svět. Takže jako, není to nějaký mega svět, ale jako tady to je Bradavice, prasinky, Bradavice okolí, řekněme. No a tady ten zbytek je ještě jako násobně větší. Není to nějak jako extra velký, máte tu potom nějaký možnosti fast travelu přes tady ten zelený oheň. A teď se nevybaruju přesně, jak se to jmenuje. Letaxová síť nebo něco takového, no, nejsem si teď úplně jistý. Prostě přes takový ty zelený oheň, jak znáte třeba z filmů. Tady potom máte tu vesničku, kde si můžete nakupovat, potom jdete právě vybrat hůlku, nebo si tady můžete upravit sestřih, kupovat různý lektvary a další věcičky. Tam vás potom zavede příběh. No pak tu máte Bradavice, kde prostě máte klasicky ten skleník, nějakou tu common roomku, kde jsme byli, kde vlastně nás tam rozřazovali, Great Hall. Můžeme jít třeba sem, kde se můžeme kouknout na schodiště. Jako vypadá to fakt skvěle. Z hlediska
té věrnosti předloze, z hlediska věrnosti předloze je to fakt skvělý a máte prostě pocit, že jste skutečně v tom světě. Tady jsou potom schody, které tady... Nenašel jsem zatím ty otočný schody, jak můžeme znát z filmu, jakový to hranatý schodiště, který se otáčí. Ale tady to schodiště, který se staví, tam dole je to teď vidět, že se před váma ty schody vysouvají, což třeba ve filmech, pokud si pamatuju, vůbec nebylo. Je možný, že to tady jakoby náhrada místo těch otáčecích hranatých schodů, nejsem si jistý. Každopádně tady můžete takhle běhat po schodištích, jsou tady jinak ty obrazy, měly by být hýbající se. Taky, že jsou. Takže hromada obrazů, či tam bude hromada easter eggů v tom, kterých já jsem tady jako zatím se nějak ani nesnažil se si všímat. Takže tohle jsou bradavice, kam bychom se ještě mohli kouknout. Můžeme se kouknout ty vesničky, ať vidíte taky něco jiného. Do prasinek tedy. Který myslím, že vypadají dost jinak než ve filmu, na druhou stranu v tom filmu nebyl vyloženě vidět nikdy nějak jako celistý pohled, vždycky se tam akorát procházelo někde nějakou částí, takže těžko říct, zároveň je to jakože nějakých 150 let řekněme zpět, ale tady jako můžeme vidět, jak to tady vypadá, vypadá to fakt krásně, tady už ty FPS jsou trošku nižší, něco kolem 50, 40, 50 FPS. Je to docela náročný ta hra, na druhou stranu přitom jak to vypadá hezky, tak asi proč ne. No, tam můžeme mít teda kanál. A tady už tam můžeme vidět nějaké další lidi, jak jsou oblečení, prostě takový kouzelníci. Co jsem vlastně neukázal, jak vypadá inventář. Takhle máte inventář. Když si kliknu na nějaký předmět, tak tady si potom můžeme vybrat jiné předměty, které si equipneme třeba tady. Vidíte, že se nám změnil ten vzhled. A vpravo máme statistiky, takže to nám dává 17 defense, tohle nám dává jenom 15, takže já si vezmu ten lepší. No ale ať už si vyberete cokoliv, tak potom přes F-ko si můžete dát change appearance a můžete si tady potom nastavit, jakou vlastně chcete, jaký chcete vzhled té konkrétní věci. Takže to je docela fajn, že si můžete prostě vybírat vzhledy nezávisle na tom, jaký to vybavení si vlastně naekvipujete, je tady docela dost možností na výběr, od nějakých bílých plášťů různých, přes takový jen klasický, potom nějaká barevnější verze, takový nějaký pokročilejší kabátek, je toho tady fakt hodně, tohle zrovna myslím, že je z nějakých Twitch dropů nebo z něčeho, takže jako je tady fakt možnost si to upravit jak chcete. Jediný, co můžete u hůlek potom upravovat, tak jsou tady rukojeti. Můžete si na hůlku dát libovolnou rukojeť, jinak tu samotnou hůlku si můžete teda zvolit, pokud se nemýlím, pouze jednou. Možná na to budou potom nějaký mody, jak to zpětně změnit. Nemyslím si, že to má nějaký vliv vlastně na tu hru, jako výkonnostní. Je to v zásadě na tom jenom vytvořit říct nějakou hůlku, která se vám líbí. Je jich tam na výběr asi 7 nebo 5 až 7, něco takového, plus si můžete vybírat u každého toho typu nějakou barvu. Takže já jsem si vybral tady nějakou zatočenou dřevěnou, kde jsem si vybral světlou barvu. Jsou většinou všechny tak nějaký dřevěný, jako nějaký stromový, není tam moc nějaká úplně hladká, hranatější typ, třeba něco jako má Snape. To tam úplně není. Ale... jako jde si tam vybrat, jde si tam vybrat. Určitě. Pak tady máte různý, tady máte nahoře level, vaši postavy, potom teda gear, tady jsme byli, dále inventář, kde můžete mít nějaký věci, které si sebou přinášíte, nějaký rostlinky, které jste si natrhali a vypěstovali, můžete tady pěstovat ve skleníku rostlinky, můžete potom vařit vlastně nějaký lektvary, třeba vlastní healující lektvary, nebo si je můžete kupovat, to už potom záleží na vás. Později ještě budou nějaký talenty, které já vám zatím zamklý, tady sbíráte nějaký kolekce, což vlastně máte jenom asi k plnění, možná to jsou nějaký expy potom, ale jinak asi to jenom jako plníte, abyste to měli hotový. Si tak jako pro sebe, challenge. Zase nějaký challenges, který si tady můžete plnit. Pak jsou za to asi nějaký odměny tady, to jsem se popravit řečil, jsem ani nekoukal. Legendary cape, legendary gloves, completed. Tohle je completed, ale jakože tyhle věci teda fakt jako nevlastním, aspoň ne takhle vypadající, tak úplně nevím, jak tohle má fungovat. Možná, že to pak dostanete celý najednou. Jo, hana, já to musím claimnout. Jo, tak vidíte, tak tady v challengech můžete claimovat ty rewardy, to já jsem ani nevěděl, takže tady si teď můžu naclaimovat nějaké věci, které mám splněný, tak to je docela fajn, protože jsem se sem teď kouknul, takže tady můžete postupně si plnit nějaký challenge a za to získávat odměny, to je fajn.
To byla challenge tohodle, tady máte kombat. Jo, tady to ještě nám splněný, jasně. Jo, ono zatím moc jiných těch challengeů jsem splněných očividně neměl, tady možná něco, jo, tady můžeme získat nějaký brýlek, klobouk, zase, ne, to ještě není, tady něco, takže tady si můžete pozbírat nějaký další vzhledy, jinak vzhledy můžete sbírat z toho, že je najdete v nějakých truhlách, popřípadě v nějakých pytlících různě ve světě, nebo jako odměnu za nějaký quest, nebo si je koupíte normálně u vendora a potom vám vlastně zůstanou ty vzhledy toho, co jste si koupili. Takže jako možností tady, jak to získáváte, dost. Plus ty challenge. Dále teda mapa klasicky, to už jsem vám ukazoval, kde jsou nějaké značky, co můžete dělat. Plus se teda portovat přes ty fast travely. Pak tu máte questy, kde vždycky víte, co máte teda dělat. Jsou tady hlavní, potom nějaký vedlejší, vztahy, jaký už jsem všechny udělal questy. A nebo všechny, vždycky hlavní jsou ty žlutý, vedlejší jsou ty bílý. Outpost, to je pošta, kde vlastně vám většinou profesoři nebo nějací jiní žáci posílají nějakou poštu, co od vás chtějí, potom většinou to vyústí v nějaký quest. No a tady už klasicky nastavení, kde to můžete saveovat, ukládat a podobně. Takže já to tady teď savenu teda, chci se jen kouknout na to, jak to tady je, jo. Takže tady vidíte, že máte vždycky nějaký počet saveů na tu jednu postavu, očividně, protože tady nevidím toho Snape'a, kterýho jsme hráli teď, vidím tu jenom ten svůj slot. Tak nevím, k čemu to přesně funguje, ale můžeme si to tady takhle přepsat. Doufám, že to teda bylo ono. No, to je jedno. Takže tak, no a teď ty nové věci, které jsme získali, tak když si vlezu sem, tak bychom je tady teď měli vidět. O, ne tady, ale přes vzhledy. A tady máme třeba tohle, jsem teď získal jako nový, je to jenom pláštík, takhle není to vyloženě celý obleček. Je to jenom plášť. To je můj první plášť, tak máme jenom samý habity. Pak jsme, myslím, získali nějaký klobouk. Jo, tenhle ten, můžete si vzít normálně jako je cylinder třeba, nebo máte tu fakt jako různý věci, které si můžete vzít. Já tady používám tady ten klasický čarodějnicovský klobouček, když jsem někde venku. Tady rukavice jsme získali jako pěkný, legendární. Tu jsou taky obrněný úplně, to je cool. Nevím, jestli v té hře, to mě třeba by docela zajímalo, pokud se někdo dále k mě klidně můžete napsat. Nevím, jestli v té hře totiž bude někdy zima. Že vždycky ve filmech máte takový to klasický, že máte roční období, který postupně začíná to, že na podzim, pak máte zimu, je všude zasněženo, pak je zase jaro. Nevím, jestli v té hře je furt stejný počasí všude, nebo jestli se to nějak bude měnit, jestli se třeba jako později všechna ta krajina zasněží a bude kolem vás sníh, protože já bych třeba potom, máte tam na výběr rukavice šály, ty bych třeba používal jako v zimě, nebo nějaký teplejší ty kabáty, nebo habity teda, ale tady jako v létě se mi úplně nechce chodit v rukavicích a nevím, jestli se to potom jako změní nebo ne. Jo, teď vidíme, že jsme nějaký flekatý ten náš habit, takže to je očividně prší, no trošku jsou vidět ty kapky, ne tak moc, ale projevuje se vám to takhle i na oblečení, což je docela hezký. Takhle ta postava nevypadá zase tak kvalitně, ale mohli jste vidět v těch rozhovorech, že vypadala o něco líp jako v obličeji. Celkově přijde, že ta grafika tady je taková lehce mázlá, fakt jako lehounce. Nebo spíš, že s tím, že čím víc to máte od vás, tak tím se trošičku zhoršuje kvalita, aby to šetřilo výkon. A když to máte potom hodně blízko u vás, tak to vypadá už líp. Jo, tady se k té postavě přiblížíme blíž, tak takhle už vypadá poměrně hezky, jo, takhle zblízka. A ono se to postupně oddálí. Jak se to takhle postupně oddaluje, tak se to zhoršuje ta kvalita. Takže asi tolik jenom takhle k té grafice, že jako rozhodně s tím nemám žádný problém, vypadá to fakt hezky, hlavně to prostředí a ty domečky kouzelnický, vypadá to prostě fakt skvěle. Jo, hodně často tady ty okolní lidi něco dělají, že si hrajou s něčím, že tady, nebo hrajou, že tady něco prostě opravují, staví, vytváří. Můžete si tady i hrát s tím vybavením, že třeba tady pustím brousek a nabrousí se tu sekira, jo, ale takhle podobně, jako je to fakt hravý ten svět a působí to skvěle, jenom prozkoumávat to je poměrně dost zábavný,
Já to dělám tak, že vlastně většinou plním nějaký ty questy, ale když někam jdu, tak se tak jako porozhlídnu, co jsem udělal, že jsem hned na začátku vylutil celý prasinky. Hromada těch domů, možná většina je průchozích, že můžete jít dovnitř, takže jsem vešel dovnitř, vylutoval jsem tam všechny truhly, pitlíky, co šlo a získal jsem tam z toho hromadu těch kosmetických věcí, které potom můžete na sebe používat, takže to doporučuji dělat na začátku, až se dostanete do prasinek. Není to zase tak velký, jo, prostě jsem si dal mapu a udělal jsem nejdřív, že jsem udělal prostě obvodní domy, pak jsem prošel ty vnitřní domy a měl jsem to hotový. No a to bude asi všechno pro náš takový první náhledový díl, nevím, jestli bych z téhle hry dělal třeba celou sérii, určitě pokud bude pozitivní zpětná vazba a budete mít o to zájem, tak asi jako můžu, není problém, mohli bychom klidně pokračovat třeba z toho Snape'a, to už je fuk. Takže určitě zanechte zpětnou vazbu, já si to rád přečtu a když vás bude něco zajímat, zeptejte se v komentářích, pokud budu vědět, tak vám tam na to odpovím. Co se týče hry, tak viděli jste, jak to funguje, graficky hodně hezký, herně příjemný, občas nějaký glitch nebo bug s tím, že se někam propadnete nebo se něco zasekne, ale stalo se mi to jako asi jednou nebo dvakrát, jednou, že jsem musel restartovat hru, jednou, že se to za chvíli odseklo, takže zase tak hrozný není a asi se to spraví v následujících pečích. Jak jsem říkal na začátku, myslím si, že je to hodně fajn RPGčko samo o sobě a tím, že je to z toho světa vlastně Harryho Pottera, tak je to ještě o level víc, že pro všechny ty lidi, kteří to mají rádi, tak je to prostě něco unikátního a skvělého, což si asi vždycky přáli a můžou si tady splnit svůj dětský sen, kde si můžou zahrát na kouzelníka. Takže tolik k Hogwarts Legacy. Pro dnešek všechno, já moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád za jakékoliv komentáře, případně lajky na videu, můžete hodit i odběr na kanál, pokud mě chcete dále podpořit a sledovat. No a do někdy příště, ahoj.